Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál CO92 se věnuje kombinací rovnoměrného přímočarého pohybu a rovnoměrně zrychleného pohybu. Zadání úlohy zní takto. Sledujeme závody Formule 1 a právě jeden z vozů výjíždí z boxu po výměně pneumatik. Formule výjíždějící z boxu se pohybuje rovnoměrně zrychleně se zrychlením 3G. Ve chvíli, kdy vyjede na okruh, tak kolem projede druhá formule rovnoměrným pohybem s rychlostí 270 km za hodinu. Za jakou dobu a jak daleko od vězdu se obě formule potkají? Proveďme analýzu textu. První formule, která vyjíždí z boxu, má zrychlení 3G. Druhá, která projíždí kolem první formule, má rychlost stálou 270 km za hodinu. Máme zjistit, za jakou dobu a jak daleko od vjezdu se potkají. Jaké údaje si můžeme vypsat ze zadání? První důležitá informace je to, že první formule se pohybuje rovnoměrně zrychleně a její zrychlení je 3G, kdy symbolem G myslíme tíhové zrychlení, jehož hodnota je 9,81 metrů za sekundu na druhou. Dále víme, že druhá formule se pohybuje rovnoměrným pohybem se stálou konstantní rychlostí 270 km za hodinu. Jedná se o přímočarý pohyb, proto máme i jednoduché vztahy. Otázkou je, za jakou dobu a také, jak daleko od vězdu se potkají. Označíme si dobu T s indexem S, S jako setkání, a jak daleko je vlastně dráha, kterou urazí proto symbol S. Před řešením úlohy je nutné udělat si pořádek v jednotkách. Kilometry za hodinu a metry za sekundu na druhou sobě rozhodně neodpovídají. Proto si převeďme kilometry za hodinu na metry za sekundu pomocí koeficientu 3,6 desetin. Hodnotu 270, tedy dělíme 3,6 desetinami a získáváme rychlost formule 75 metrů za sekundu. Nyní lze přistoupit k řešení úlohy. Schéma nám ukazuje celou situaci. Na pravé části obrazovky vidíme výjezd boxu, Horní formule výjíždí se zrychlením A1 a spodní se pohybuje konstantní rychlostí po okruhu je zakreslena dole. Obě formule se musí setkat v určité vzdálenosti za dobu, kterou máme vypočítat. Proč se vlastně musí setkat? Protože formule, která jede na okruhu, se pohybuje stálou rychlostí, zatímco formule, která vyjíždí z boxu, neustále zrychluje, tedy v čase se pořád zvyšuje její rychlost a proto je zřejmé, že jednou musí formuly na okruhu dohnat. Zde máme souhrn vzorců, které známe i z předchozích digitálních učebních materiálů. Pro rovnoměrně zrychlený pohyb je v našem případě rychlost na konci rovná součinu zrychlení a doby, za kterou se vozy setkají. Dráha je jedna polovina a t na druhou. Pro rovnoměrný přímočarý pohyb, tedy pro formuly, která jede stále na okruhu, která má rychlost konstantní, platí, že dráha je V t a rychlost je tedy pořád stejná. Jaké údaje u jednotlivých rovnic známe a jaké musíme zjistit? Obě formule, jak ta, která se pohybuje se zrychlením a vyjela z boxu, tak ta, která se pohybuje rovnoměrným přímočarým pohybem, museli urazit stejnou dráhu, než se potkali. Je to proto, že se nejdříve minuli v místě, kde se vyjíždí z boxů a protože jedna z formulí zrychluje, tak se v určité vzdálenosti od tohoto výjezdu musí potkat. To bylo vysvětleno v předchozím textu. Jedna polovina je číslo, zrychlení známe a dobu, za jakou se setkají, musíme také vypočítat. Rychlost druhé formule je taky známá, ale doba setkání známá není, Tedy, když se podíváme, máme dvě rovnice o dvou neznámých. Ovšem, pokud si uvědomíme, že obě dráhy jsou stejné a levé strany rovnice se rovnají, tak se musí rovnat i pravé strany rovnice. Tedy právě vidíte, že zapisujeme rovnost jedna polovina a t na druhou se rovná v2 krát t, a tím máme jedinou neznámou, a tato rovnice je řešitelná. Klíčem řešení je informace o rovnosti dráh první a druhé formule. Dosadíme u první formule dráhu rovnoměrně zrychleného pohybu, u druhé přímočarého pohybu. Naším úkolem je samozřejmě získat neznámou, a to je pro nás čas setkání. Proto si z pravé strany rovnice převedeme čas na levou stranu, abychom neznámou měli pouze na jedné straně rovnice. TS na druhou, děleno TS je TS a tím jsme si neznámou vyjádřili a osamostatnili. Pouze ještě je nutné zbavit se členů jedna polovina A 1, což provedeme vydělením z levé strany rovnice a v pravé straně se nám potom objeví vejmenovateli V2 zůstává stále v čitateli. Tím máme neznámou vyjádřenou. Pokud známe čas setkání, tak si už můžeme také vyjádřit dráhu. Kterou urazí formula, by se setkali. Pro e, formuli druhou, kde je dráha dána rovnoměrným přímočarým pohybem, už známe jak TS, tak V2, tedy je možné vypočítat dráhu. A pro kontrolu si můžeme dráhu vypočítat i u formule první, protože čas budeme znát a, a jedna polovina jsou známé údaje, tedy vše je řešitelné. Nyní stačí e, dosadit, za zrychlení dosazujeme 3G, což je 29,43 m na druhou. Rychlost převedená je známa 75 m za sekundu. Po výpočtu získáváme údaj, že se formule setkají za 5,097 tisícin sekundy. Dosadíme do dráhy rovnoměrně přímočarého pohybu, kde rychlost víme, že je 75 metrů za sekundu a máme dráhu, za kterou se setkají. Závěrem můžeme říci, že formule se setkají za 5,97 sekundy ve vzdálenosti 382,3 metrů od vjezdu na okruh z boxů. Před tvorbou grafu si nejprve musíme vypočítat body, které v grafu budeme propojovat. Stanovíme si minimálně tři různé časy, pro které vypočítáme rychlost, kterou vůz získal v těchto časech. Začínáme v počátku soustavy souřadnic, tedy pro 0 sekund byla rychlost počáteční 0 metrů za sekundu. Pro čas 2,5 sekundy získáváme podle vzorce rychlost na konci, je rychlost na počátku plus a krát delta t, kde a je známé zrychlení 3g a delta t je čas, který od počátku byl změřen. Po dosazení do vzorce získáváme pro 2,5 sekundy rychlost 73,5 m za sekundu. Poslední čas jsme zvolili 5 sekund a v tomto čase získáváme rychlost 147 metrů za sekundu. Nyní přeneseme jednotlivé body do grafu. V tabulce vidíme, že pro čas 0 sekund máme rychlost 0 metrů za sekundu, proto první bod je umístěn v počátku soustavy souřadnic. Další čas máme 2,5 sekundy, vytvoříme polopřímku a tomuto času odpovídá rychlost 73,5 metrů za sekundu. Na spojnici těchto polopřímek získáváme druhý bod. Chybí nám ještě třetí čas, ten jsme zvolili jako 5 sekund a vypočetli jsme, že tomuto času odpovídá rychlost 147 metrů za sekundu. Máme další spojnici a třetí bod. Tyto body stačí už pouze propojit. Na obrazovce vidíme graf závislosti rychlosti na čase pro formuli, která vyjela z boxu. Graf je typickým grafem pro rovnoměrně zrychlený pohyb s konstantním zrychlením. Tedy už nám chybí pouze zakreslit graf závislosti rychlosti na čase pro formuli, která se pohybovala konstantní rychlostí po okruhu, a tento graf zakreslíme pomocí červené barvy. Vytvoříme tak spojnici, na které je vidět, v jakém čase měli oba vozy stejnou rychlost. Dalším grafem, který nás zajímá, je závislost dráhy na čase. Abychom grafy pro obě formule mohli vytvořit, je nutné opět znát významné body. Nejprve se budeme zabývat grafem pro formuli, která vyjížděla z boxu a neustále zrychlovala. Dosadíme do vztahu pro dráhu rovnoměrně zrychleného pohybu bez počáteční rychlosti a tento vztah je s se rovná 0,5 a krát t na druhou. Zrychlení známe, jedná se o zrychlení 3G a zvolíme si čtyři různé časy. 1 sekunda, 2, 3 a 5 sekund. Dosadíme a vidíme výsledné dráhy, které vůz urazí. Vytvoříme tak tabulku, která nám bude sloužit jako základ pro určení jednotlivých bodů do grafu. Jedné sekundě odpovídá 15 metrů, dvěma sekundám 59 metrů, 3 sekundy za tuto dobu urazí 132 metrů a za 5 sekund bude ve vzdálenosti 368 metrů. Nyní máme všechny podklady k tomu, abychom mohli sestavit graf závislosti dráhy na čase pro rovnoměrně zrychlený pohyb. Začneme opět počátkem souřadnic, protože dráhu měříme od místa, ze kterého vyjela formule z boxu. A potom nás zajímá, jakou dráhu urazila v čase 1 sekunda. Vypočetli jsme, že se jedná o 15 metrů. Pokud propojíme odpovídající polopřímky, tak dostáváme významný bod, který propojíme právě s počátkem soustavy souřadnic. Další čas, který nás zajímal, byl čas 2 sekundy. Ze vzorce s se rovná jedna polovina a te na druhou jsme vypočetli, že urazila formule dráhu 59 metrů. U grafu závislosti drahy na čase pro rovnoměrně zrychlený pohyb je nutné, abychom sestavili bodů mnohem více, protože víme, že grafem je parabola a aby byla co nejpřesnější, tak bychom potřebovali takových bodů mnohem víc než pouze pět, které máme my. Právě teď vidíte sestavení čtvrtého bodu, který odpovídá času 3 sekundy, a posledním bodem, který jsme si vypočetli, je 5 sekund. Zde již vidíme zakreslenou výslednou parabolu, kterou jsme získali po propojení všech bodů. Abychom ještě viděli setkání formule, která zrychlovala z boxu a formule, která se pohybovala stále konstantní rychlostí, sestavíme druhý graf, červený, a to bude graf závislosti dráhy na čase pro rovnoměrný přímočarý pohyb. Zde nám stačí pouze dva body, místo počátku, a to je 0 sekund a 0 metrů, tedy setkání u boxu, a místo jejich konečného setkání. Druhá úloha má toto zadání. Na obrázku uvidíte grafy závislosti rychlostí na čase vozidel 1 a 2, které jsou v čase 0 sekund vedle sebe. Za jakou dobu budou vozidla opět vedle sebe, pokud se pohybují po téže silnici stejným směrem? Nyní si stopněte video a překreslete si graf do sešitu. Nejprve se podíváme, o jaké grafy se jedná. Jde o závislost rychlosti na čase. Vidíme, že modrý graf je rovnoběžný s osou x, tedy rychlost je po celou dobu konstantní. Musí se jednat o rovnoměrný přímočarý pohyb. A také vidíme, že konstantní rychlost pro vůz 1 je 8 metrů za sekundu. Tedy pro stanovení dráhy máme jednoduchý vzorec S se rovná V krát T, kde rychlost je právě 8 metrů za sekundu. Ovšem čas setkání neznáme. Pokud se podíváme na červený graf, Vidíme, že jde o přímou úměru, tedy se jedná o rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb, a v tomto grafu vidíme, za jaký časový úsek se jakým způsobem zvětšila rychlost vozu 2. Na základě těchto informací můžeme vypočítat zrychlení, které je definováno jako změna rychlosti, ke které došlo za určitý časový úsek. A protože z grafu vidíme, že změna rychlosti je 8 metrů za sekundu a změna času je 40 sekund, tak můžeme tyto hodnoty podělit a získáváme 0,2 metrů za sekundu na druhou. Toto zrychlení pak dosadíme do dráhy, která je jedna polovina a delta t na druhou. Ovšem opět neznáme čas, po který se vozy do setkání pohybovaly. Objevuje se nám rovnice, kterou známe již z úlohy číslo 1. Dráha rovnoměrně přímočarého pohybu ve 1T a dráha rovnoměrně zrychleného pohybu jedna polovina AT na druhou. A protože se vozy měly setkat, tak tyto dráhy jsou stejné. Můžeme tak vytvořit závislost, ve které máme pouze jedinou neznámou. Řešení této úlohy bylo vysvětleno právě v úloze číslo 1. Pro jednoduchost si dosadíme známé hodnoty, dosadíme tedy rychlost 8 m za zrychlení 0,2 m za sekundu na druhou a dostáváme výsledný čas setkání 80 sekund.